Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A dneska se podíváme na první tank e, z nové linie britských stíhačů tanků, a to konkrétně na stroj Challenger. E, e, vlastně tímhle tím tankem začíná celá ta nová linie britských TDček. Dostanete se na tento stroj přes Firefly -e, e, a potom, co si ho dáte do topu, tak je z něj docela slušný tančisko. Je to takový podvozek z Cromwella, který má o jedno pojezdový kolečko víc. Má to vlastně stejný dílo, co má, co má Churchill Gun Carrier, to znamená 220 něco málo pene, 250 alfa. A je to docela zajímavý tančík. Tohle to byla třetí bitva s tímhletím tankem a myslím si, že přesně to byla ta bitva, kterou vám ukážu síly tohoto stroje. Uh, obecně ohledně této linie teda uh, už jsem na desítce, uh, už jsem se dostal na desítku, uh, protože mám prostě jsem měl přes milion třista 000 fríček a všechny ty certifikáty na slevy na výzkum, tudíž jsem si řekl, že proč to konečně nevyužít. Uh, takže jsem uh, hrál jsem pár bitev tady s tou sedmičkou, odehrál jsem pár bitev s tou osmičkou, uh, s kterou taky bude video, protože ta osmička je neskutečně brutální. A určitě ještě můžete čekat v nějaký, v nějaký replay s tou desítkou, až se mi povede nějaká fakt dobrá bitva. Nebudu vám tady ukazovat nějaký MK za 4,5-5 tisíc damage, což je prostě každou druhou třetí bitvu, protože ten tank ještě moc lidí nemá. Nevítku jsem teda skipl, ale tu si někdy taky zahraju, takže si taky uvidíte možná nějaký replay. Obecně tyhle ty tanky jsou charakteristický tím, že nemají moc pancíře. A mají otočný, mají plně otočný věže až na tu desítku. Nevím, jestli devítka. No, určitě sedmička, osmička mají plně otočný věže, což je fajn. A mají slušnou pohyblivost. Uh, taky, co bych rád zmínil, tak uh, tyhle tanky mají, nebo tahle ta linie, tyhle ty čtyři, nový britský TR, mají možnost vlastního vybavení. Je tam vlastně en, takový vylepšený engine boost, který uh, o dost, asi o 40% lepší výkon motoru a zlepší maximálku. Pak je tady, tadyhle ten, tohleto, teď mi vypadl název, ale v praxi to znamená to, že vám to na 15 19 sekund, podle toho, jaký máte v vybavení, zlepší o 40% přesnost a aim time. To znamená, uvidíte to za chvilinku, že to dělo je fakt strašlivě přesný. Jo, rychle Doměřujete hrozně rychle a to děluje fakt laserový. A ta desítka má ještě možnost uh, si tam dát uh, jedno vybavení, který sníží čas mezi ránama v zásobníku, protože ta desítka je zásobník. Takže to tam vozím a je to docela mašina. Uh, kdybych s ní hrál tak špatně, tak tam mám, myslím, jako hodně hodně staty. Každopádně tady dla, uh, probíhá outplay na KV2. Uh, trošku se mi tady třepaly ruce, takže jsem nebyl schopný ho trefit. Každopádně teďka on uspěchal ránu tak ho bez problému zabiju. Tyhle ty tanky v podstatě všechny se dají hrát jako metka. Dají se hrát jako metka, ale musí se hrát hodně opatrně, protože prostě nemají pancíř. A do té osmička, do té desítky projde každý hečko. Hlavně do té desítky, která má 14 mm na věži a ta věž dělá ten stroj jeden z nejvyšších strojů ze hry. To znamená, schovat se s ním je docela nad lidský síly. Výhodou je, že všechny stroje v této linii mají 10 stupňů deprese. To znamená, vy to dělo fakt jako vohnete hodně. Což je fajn. Dobře se s tím hraje přes horizonty. A já tady furt jako nějak uklovávám toho nepřítele. Jsem tak nějak tady v centru dění. Teďka tady vidím, že na mě kouká Emil, takže musím tam zkusím dát jednu ránu. Tohleto dělo je hodně křivý. Tohleto dělo je fakt hodně křivý. Má, není moc přesný a má špatný gun handling. A dlouho doměřuje. Což je velká nevýhoda tohohle děla. E, osmička, devítka, desítka už tenhle ten neduch tolik nemají. Ta osmička má hodně přesný dílo Devítka statisticky má přesný děla. Relativně obě, protože ta devítka má dvě děla. Buď má velký dílo s alfou 600, anebo má vlastně úplně stejný dělo, co má Conqueror. A minimálně to dílo z Conquerora je šílený. Teďka jsem, myslím... E, No, já to pa pauznu, dopovím myšlenku, uh, že ty děla jsou přesně, akorát ta je to dělo je takový docela křivý. A asi by mu nevadilo nějaký jako trošku zlepšení. Každopádně, zůstal jsem sám, protože ten až Firefly je AFK. Takže co já jsem se teďka rozhodl udělat? Já se tam nebudu fajtit, prostě s Emilem a s takovýhlema věcma, s tím, že Emil by mě mohl dát na ránu, kdyby si rolnul, tak já udělám to, že já to Firefly využiju jako spotera a stoupnu si za něj do křoví. Protože tenhle tank má výborný kamo, spolu s tou osmičkou, mají brutálně velký kamo, já tam mám maskovačku, uvidíte jak mě to kamo neskutečně podrží. Takže já teďka jedu, schovám se za to Firefly a budu snajpit uh, ty zblí enemáky. Pohyblivost slušná, drandí si to kolem čtyřicítky, to není v celku vůbec žádný problém. No a ten Firefly mi prostě bude ty enemáky spotit. Tamhle se rozsvítil Emil, Já vám ránu. A teďka, myslím, zapnu to na tu přesnost. Tak ne, proč jsem to neudělal. Uh, neudělal jsem to asi, protože tohle byla doslova třetí bitva s tímhle tankem a mě nějak nenapadlo to využít pořádně. Ale já si myslím, že to použiju. Uh, dal mi tady uh, ten enemácky challenger, mi tu dal blinda. Což jsem trochu nečekal, a je to trošku čára přes rozpočet, protože já už mám jenom 300 hápek A musím zabít ještě tři tanky s tím, že ten Charioteer mě má teda na dvě Ta Veka mě má tak taky na dvě, ale mohl by mě zabít ten Emil Tadyhle, myslím, jsem... jo Tady, to pauznu Použil jsem, použil jsem teďka to vybavení Možná jste viděli, jak se strašně zmenšil ten kruh A dopnul jsem ho, a pořád nesvítím Pořád nesvítím, mám maskovačku, on je ode mě 200 metrů a furt nesvítím. Po výstřelu jsem se teda spotl, protože jsem se hejbal a neměl jsem aktivní maskovačku. Ale tady mě to kámo opravdu hodně podrželo. Uh, já to teďka ještě budu hrát malinko opatrně, poněvadž si nejsem úplně jistý, kde je ta veka a nerad bych tu bitvu prodal. Uh, tak se rozjedu dopředu a on se tady spotne přede mnou. Uh, tady se mi povede, myslím, jedna jako docela halus rána. Do té kopulky, myslím. Já jsem čekal, až píkne tou kopulkou trochu. Což se stane, jsem právě teď. A já jsem tohle trefil, prostě. Takže tady samozřejmě trošku štěstíčko. A teďka v podstatě to úplně zásadně neprodat, protože. Uh, on je ode mi na ránu, ale. Uh, já vodní na dvě, tudíž kdybych třeba tu ránu mysnul, tak by mě mohl zabít, takže jsem to hrál teďka opatrně, ale věděl jsem, že teďka blízko. se můžu klidně i nechat trefit. A tady díky tomu, že mám tu věž, tak ačkoliv mě trefil, tak jsem ho zabil. Takže končím bitvu s 2,5 damage, což není zázračnýho, ale je tam 5 kg a je tam koloban. Třetí bitvu koloban, protože jsem byl 1v3 a myslím takhle do videa docela pěkná ukázka síly tohohle stroje. Uh, takže tohle byl teda Challenger, byla to první třída. Uh, byla to první třída válečník High Caliber Redly Voltersovka kolobán, 5 kg, 977 Base expu, žádný spot. Docela odkempeno, ale tu bitvu jsem vyhrál, což je důležitý. Takže Challenger docela takový zajímavý stroj, mě moc jako nebavil, ale má potenciál takhle, má, má potenciál a rozhodně je to dobrá průprava na tu osmičku, která se hraje v podstatě podobně, s tím, že ta osmička má teda úplně jiný dělo, ale o tom až v příštím videu. Tak jo, děkuji, že jste zkoukli tohleto video, pokud se vám líbilo, určitě můžete ohnotit lajkem, budu za to moc rád. A dole v popisu tohohle videa je, můj odka je odkaz na můj Twitch kanál, kde teďka pravidelně streamuju tanky z této nové linie, takže pokud chcete vidět naživo můj gameplay s nima, Případně se mě na cokoliv zeptá, tak určitě přes, tamto, přes tento odkaz dejte mi tam follow a zapněte si upozornění, že vám přijde notifikace, když pustím stream. Tak jo, mějte se moc pěkně a ahoj.